Já jsem tady 3 roky nebyl, takže nevím, co od toho očekávat, co se týče hokeje a co se týče města Philadelphia, tak tady jsem taky nikdy nehrál, takže z toho důvodu je to pro mě něco nového. Připomíná mi to chvíli, kdy jsem sem přijel, když jsem byl 18 let. Já jsem tady byl už v červenci, když se rozhodovalo, jestli půjdeš do Pittsburghu nebo někam jinam, do Detroitu, a nakonec si skončil tady. Pittsburghští to nesli docela jako z rozpaky, co bys jim řekl, fanoušku? Já jsem se rozhodl tak, jak jsem se rozhodl. Je to moje svobodné rozhodnutí a mám na to právo, protože jsem byl volný hráč. A jestli to některý berou těžce, no, tak se jim za to omlouvám. Ale prostě jsem to tak cítil, tak jsem to udělal. Co tým Philadelphia? Znáš se s těmi lidmi, nebo jak ti připadá? Tak je to úplně jiný tým, než když jsem tady hrával já. To nemluvím jenom o Philadelphia, ale o ostatních týmech. Během 3 let se prostě týmy hrozně moc mění. A já si pamatuju maximálně 2 hráče, nebo jednoho hráče, který za Philadelphia hrál. Takže ten tým prochází hodně změnama a uvidíme, jak to bude fungovat na ledě. Začínáte, tuším, proti Bostonu. Jak se na to utkání těšíš? No tak určitě bude to těžký, no to je samozřejmě, tak oni hráli Stanley Cup a hrajou velice dobře, takže, ale jak říkám, je to začátek sezóny a tam se to uvidíme. Já musím jít, jo. Jasně, dobrý, díky.